jsem Free, chtěl bych všechny pozdravit, co se dívají na tohle video. Je to video ze hry Gnomauria. Já rovnou nechám vygenerovat svět, protože to chvilku trvá. Je to hra od vývojářského studia Robotronic Games. Stojí přibližně 6 euro na Steamu. A jedná se vlastně o strategickou hru, kde máme založit království s pár gnomama. Natěžíme nějaký suroviny, postavíme pár baráčků. Řekneme, že je to království a vyhráli jsme hru. No, vypadá to jednoduše, bohužel to tak jednoduchý není. Pokud někdo tuhle hru znáte, hrajete, umíte dobře, uvítal bych, kdybyste mi napsali a poradili nějaký tipy a triky, nebo mě se prozatím nepodařilo dostat do nějakého pozdějšího stádia hry. Většinou se mi podaří umřít okolo prvního, druhého útoku. No a co jsou vlastně naši přátelé? Většinou goblini, občas se objeví nějaký zvířátka. Ale nejsem si jistý, jestli uvidíme více útoků nebo jenom jeden. Každopádně bude tohle taková menší série na pár dílů, ještě přesně nevím kolik. Bude záležet hlavně, jaký bude zájem o tuto hru. Takže čím víc mi dáte vědět, že o to stojíte, tak tím víc dílů bude. No. Teď už se můžeme teda podívat na samotnou hru. Na začátku teda tady máme pár surovin, pár gnomů. Jsme poměrně na placatém světě, což se mi líbí. Na první teda si vytyčíme nějaký důl, protože potřebujeme se dostat ke kamení, bez kamení toho moc postavíme. Takže začneme rovnou schodem a dolů. Kde dolů postavíme takhle pěkně na kraj, uděláme si k tomu cestu. Cestu dál trošku nevadí. Takhle uděláme díru dolů. No. Jak už to tak bývá, tak většina lepších surovin, včetně teda kamení, je níž, není to hned pod povrchem. I když taky už se mi párkrát stalo, že přímo na povrchu jsem kameny našel. Ale nebývá to tak obvyklý. Co se týče železní a bronzový rudy a tak dále, tak s tím je to ještě horší na nalezení. Každopádně první, nebo jedna z prvních věcí, která je dobrá udělat na začátku, tak je založit si rovnou farmu na obilí, neboť to obilí roste poměrně dlouho. A už několikrát se mi stalo, že jsem umřel jenom proto, že jsem neměl obilí dostatečně rychle. Což potom naštve a zamrzí, ale to se dá dělat. Tady bych mohl postavit zeď tohle, takže dál budeme potřebovat získat nějaký stromy, nějaký jejich sazenice, protože jinak si je nemůžeme vysadit. A musíme si tu dát postavit první vlastně jakoby pracovnu nebo první pracoviště, kde budeme vyrábět první dřevo, první židle. Já myslím, že jo, ještě pastvinu na zvířátka, protože jinak by se sebrali a utekli, jak už to bylo mnohokrát předtím. A to nechceme. Tak. Při puštění hry se nám to automaticky uloží. Vývojáři se bojí asi, aby jsme neutekli nebo nechtěli utéct z hry. Ale je to zajímavé. Tak, gnomové ty se i nepouští do práce, odvádí zvířátka na pastvinu. Mindři kopou, takže my si tady uděláme první nějaký sklad. 7x7. A ještě si uděláme jeden skládek takhle venku, kam si necháme nosit všechny veškerou
Kolínu a veškerý tyhle ty ne příliš potřebné věci. Protože když to neuděláme, tak se nám všude bude válet akorát lína. A nebudeme bez tak nikde moc nic postavit, protože přes tu línu se to moc stavit nedá. Koukám, že jsme ještě pořád kamení nenašli, tak ještě půjdeme trošku dolů. A za chvilku budeme se podívat i do okolí, protože už jsme na minus 5, minus 6, už je poměrně dost na to kamení, když jsme nějaký našli. Každopádně musíme udělat cestu, protože jinak nám tady sklad nevykopou. Oni si nemůžou gnomové přeci domýšlet, jak bychom to asi mohli chtít a co by se nám líbilo. Takže jim to musíme všechno říct, zadat, aby to pro nás rádi udělali. Je poměrně problém s jídlem zbytím, protože když nebudeme dávat aspoň jednu z těchto, respektive obě z těchto věcí, tak uspokojíme potřeby našich gnomů, oni nám začnou krásně umírat hlady a žízní. Stejně tak je poměrně problém se zvířatama, protože když je nenakrmíme, se seberou a utečou. A to přece bychom nechtěli. Že se budeme modlit, že se poměrně brzy podaří vypěstovat nějaké to obilí. Mně se tady líbilo mít jídlo, pití, možná rostlinky. Necháme si sem zanést ještě nějaký těla, protože ty nám tu vůbec nevadí a zbraně s armorem a nástroje to být může taky. A tady budeme potřebovat vytvořit nějaký pracovní prostory. Jsme mohli někde si postavit dílničky. Ale už jsme našli kámen. My tady trošku vykopeme. 7x7 by mohlo stačit. Nahoře už by se nám mělo každou chvíli postavit naše první pracoviště. Nějaký sazeničky už jsme si sice sehnali, to je hezký, ale nevytyčili jsme prostor, kde bychom je chtěli sázet, což už tak hezký není. Budeme sázet radši v hříze, protože těch tu je víc. Takže budeme mít určitě více sazenic. Nebudeme muset se bát toho, že by nám došly. Dále tady si ještě uděláme taky skladíky, protože budeme chtít skladovat dřevo a kámen přímo u našich pracovišť, aby gnomové to neměli příliš daleko. Zbytečně se nezdržovali od práce. Takže bychom byli otrokáři, to ne, to nechceme, ale je potřeba, aby nějaká efektivita té práce byla. Takže jinak by to byl problém. Takže na jídlo máme. První budova nám stojí, takže si tu můžeme zadat, co chceme vyrobit. Dokonce si můžeme i nastavit, z čeho to chceme vyrobit, kolik toho chceme vyrobit a tak dále. A zatím si nastavíme 10. Jestli já to nastavíme 10. A u workbenche nám budou stačit zatím dva dvouma židlema pěkně jakhle. Tak a jdi gnomové pracovat. Gnomové už nám vykopali místo pro sklady. Takže si tu postavíme zase torčky. Máme totiž problém, kdybychom si nejdřív vytyčili ty sklady. Tak už nám tam to osvětlení nepůjde dál, půjde nám dát jenom na zdi. S tím já jsem zatím úplně nebyl spokojený. Takže to dělám vedle. Takže první bude kámen, tomu si dáme i kovy, dáme si k tomu i drahokamy.
věcí si musíme udělat Carpenter. Protože tam se dělá plno věcí, které budeme potřebovat. Carpenter si dáme jako postavit a dál si dáme ještě postavit pracovny s kamenem, tady Stonecutter a druhá je Stonehenge. První věci, co potřebujeme, jsou připravený. Můžeme teda si tady připravit prostory, kde budeme vyrábět nějaký jídlo, nějakou tekutinu, kterou by mohly být. V začátku nejspíše budeme destilovat, protože je to nejjednodušší a mlíka asi dost mít nebudeme. Co se týče té naší pastviny, udělali zatím poměrně malou, koukám. Ale ono, než bude obilí, tak nám to bude stačit. Pak se dá rozšířit poměrně jednoduše. No, rozšíříme ji jednoduše, že klikneme už na stávající políčko a zvětšíme tu oblast. Tak, ale bychom si mohli vybudovat nějakou ochranu zeď, která by nás mohla aspoň trošku ochránit. Jestli to bude fungovat, nebude fungovat, to zrovna ani nevím. Ale zkusím. Když se povede, tak se povede. Když se nepovede, no tak to bude horší. Každopádně budeme potřebovat odstranit rampy. Protože přes rampy by se nám nedostali. To nechceme. Nechceme, odstraníme si to asi takhle. Odstraníme si ty rampy úplně ve všech patrech. Je nás něco například. Když dole úplně nemusíme, protože já bych tu zatím tady nahoře. Ještě někde tady teda. Mohlo jít nahoru. Čímž teda, jsme to zatočili nahoru, někde to tam spojíme. Uvidíme každopádně, jak nám to vyjde. Odstranil bych tady nahoře. Odstranil bych nahoře i nějakou tu hlínu, protože ono pak nám to bude dělat zbytečně problém. Vůbec tak to takhle vysoký většinou nevyužívám. Já bych takhle pěkně nastavil, že tohle bychom chtěli pryč. Bychom to mohli chtít pryč. Tohle taky pryč. Takže dřevo se nám dělá, první pracoviště funguje. Teď musíme chvilku počkat, než teda naši gnomové vyrobí dostatečný. Ještě materiálu, to potřebujeme. Postaví nám další budovy, které se nám potom zrychlí veškerá výroba. Zemínek je vždycky hodně, protože z začátku máme pytle semínka, který je dobrý postavit. Ale zapomněl jsem postavit postele. To může být docela problém, protože gnomové budou za chvilku unavení. Když je budou mít postele, tak za prvý budou spát. No, oni spí teda snad stejně dlouho, ale mám pocit, že si tolik neodpočinou, že zůstanou unavení. Což ovšem my nechceme, protože kdyby zůstali unavení, tak nám to moc neudělá a zase budou spát. Takže jim radši aspoň nějaký ty slaměný
starý, mohl by se vystřídat, já myslím, že by to mohlo jít. Každopádně pořád tahají kamení ze spoda. Uklízej. Ale s tou výrobou je to horší. To jim trvá. Snad se to já. Tím tady budeme budovat naši obranou zeď. Aby to mohlo pěkně jít třeba někam sem. To se mi líbilo. A co jsme to mohli teda natáhnout? No, když jsme to říkali, jak asi takhle a odsaď. Všechny ty stromy, co nám překážejí, tak musíme nechat teda pokácat. Což není už taková tragédie, protože dřevo bez tak potřebujeme. Dobře, abychom toho moc neudělali, ale z těchto jablečných stromů jsme si ještě mohli vzít sezeníčky. Protože jablka se vždycky mění. No, jídla za chvilku budeme mít málo, se mi většinou stává. Jablíčka jsou dobrým jídlem potravin. Tak. Všechno kopali gnomové pěkně. Koukám, že už nám všichni usínají. Jeden nám usnul na zemi, druhý nám usnul na zemi. A nedá se nic dělat, moc těch postejí dělat nemůže, protože by naši kravičky neměli kde, neměli co papat. A to my v žádném případě půjde nechceme. Už nám spíš. Tak to trošku zrychlíme, protože když spíš, tak se nic dít nebude. A uvidíme, za jak dlouho se nám probudí. Každopádně se mě provozo přibližně stejně. Tady nevidíme žádnou statistiku, kolik je unavený. Vidíme pouze, že unavený je, že je unavený, vidíme. Máme spí, ale máme zakázat za ten tým. Už se probudil. Už se dávám na to. Tak, stromy máme. Mám nasazeničky, takže rovnou se pustíme do jejich pokácí. Co se dá dělat? Mám zůbec. Zdravávaš. Mají důvod. Mám vás na práci. Právě, co bych jim ohrazoval. Jinak trošku. Paráda, trošku zdychlíme. Takže bez tak. Mám možnost si otočit mapu. Já si tady pěkně nebudu. Ještě tady mám. Elektrikář se zeptat.
Uno by měl mít práce, tak doufám, že to vyjde. Že se někdo nebude chápat. Dost často se stává, že špatně staví. Co vlastně od těch domů chce? Nebo třeba. No, oni vzhledem k tomu, že si neumí příliš věcí domyslet, co prostě zastaví a čekají. Je bohužel smutný. No, ale je to tak. Tam se za chvilku budou zpapané. Ale nechci se mu to zjišťovat. Ten nestojí na to, aby to kolem dokola jedno vysvětlení stačilo. A musíme udělat tak, mám tu mohl postavit. A bohužel stavitelé mají plné ruce práce se zdí. Neudělali úplně nejlíp, ale už můžeme počkat, když tady koukám, že je to nevědnost. Čekáme to dlouho. Protože ono každý zdržení týhle čas může zastavit. To zastavit úplně a pořád, což bychom nechtěli. Kdyby to tím znamenalo, že to asi nebude. Už by byla přece jenom škoda. Doufám, že se to nahrává týkou, protože jsem si příště to pustíme s mužikou. Co mě nemohla. Pavář, psa, jahůd. Polovina spisu, to jsou to nějaký odpravení. Co ještě vedle. Ale nechat.
to každý přál.